porozumí. Zdravím tě. Ty zdrav, Pane Lebeda, zdravíčko. buďte zdrav. Zdravíčko. No, to budou ty chuligáni. Prvé jeli okolo, rošťáci. Vidíte, děvčata? No jasně. No samozřejmě. Odcházeli jsme z prodejny všichni společně. Zloděje 3. Ty 2 potom jeli tady nahoru naší ulici a ten třetí lump utíkal dolů přes ring. Asi ho vyplašila ta motorka. Poslyšte, nevíte, kolik bylo asi hodin? Zrovna tlouklo 9. Já totiž vyhlížela Jitku, tedy vnučku. Mezi 8 a 9. Byl jsem doma. A co jste přibližně dělal? Nic. Já měl totiž v okno, prosím. Sakra, to není nejlepší alibi? Já vím, ale když já měl narozeniny... Ale my jsme tam byli všechny soudruhů poručíku. Komplet. I s manželama. A to jste tam byli všechny dohromady? Jasně, A kdy jste přišli? rovnou z krámu, tak po 6. hodině. A v kolik jste se rozcházeli? Asi. Rozvez nás Lidin Snoubenec. My 2 jsme jeli první, asi v 9:30. No a my jeli hned po nich. V 10 hodin už jsem byla v posteli. A kde byli celou tu dobu klíče? Byli pořád v zámku u dveří na chodbě. Já jsem byla úplně fit, takže to vím. Byli zevnitř jako vždycky. Já je mám totiž na stejným kroužku s klíčem a odbytu. Můj starý vám to může potvrdit. Odemykal s nima domovní vrata a házeli pak nahoru. Protože pan vedoucí už s náma jaksi dolů nemohl. No dobrý. Pane vedoucí, můžete otevřít. Prosím vás, pane Mrákota, Ano? kdybyste mluvil s tatínkem, neříkejte mu o tom mejdanu. Aby nebyly zbytečný dotazy. Oni byli totiž naši včera na estrádě a tak jsem jim řekla, že už jsem doma od 8. Co to, že najednou taková přísnost? No, on totiž tatínek nemůže ani cítit jednoho člověka. Toho motorizovaného? No. Jestli se pamatujete na Emila Brotánka. Už chápete? No to jo, ale on má auto? Volhu šedou. Kolik pak je mu? No, 32, ale to tatínkovi nevadí, vážně. Pane Lebeda! Prosím, posloužím 2.
A ještě, že byste mi dal dopisní papír s obálkama. Pane Lebedo, já bych to přirozeně nikomu neřekl. Vy myslíte, že bude zdražení? Ale soudruhu. Ježišmarja, ne abyste si myslel, že já to chci kvůli sobě, já jen, že bych se připravil na inventuru. Pane Viktorle! Prosím, Moje startky? prosím, tvoje statky posloužím. A co pak je nového o té samoobsluze? Už se něco ví? No, našli jsme svědka. Jeden z pachatelů je místní. A pak Mrákota chce od pondělka do Luhačovic. Tak je to tutovka, vědo. No tak buď zdrav. Buď zdrav. Jak dlouho tam bude? Jo, paní, to se předem nikdy neví. Toj. Co děláš? Ale je ptiška, smůla. Ty seš ale číslo. Víte co, dejte mi 4 sportky. 4 sportky? Jo. Prosím. To víte, budou sedít věci. Nevzal byste si jich 5? Zrovna ta pátá by mohla vyjít. Podívejte se, tamhle jde ta paní Mourková, co viděla ty zloděje. Ráno tady byla, kupovala si vlastu. Paní! Já bych si u vás tu sportku vyplnil. Ale jo, beze všeho, pojďte dál. Počkejte, pane Lebeda, pusťte tu kliku, že ano, jinak vám neotevřu. No, tak prosím, posaďte se jako doma, Paní! Zas! Člověče, to byl dneska zase den, Edo. Co? To si neumíš představit. Povídám, že to byl dneska den. To věřím. Co mě budeš povídat? Počkej. Já bych ti přinesl ty kriminalistický věstníky. Proč? To nespěchá, pojď se. Ale no ne. Víš, že to bylo docela zajímavý čtení a poučný i pro dopraváky. A nepovídej. A zajímavý. Někdo si z nás dělá legraci, Edo. Ne. Jo. Je to smutný, ale je to fakt. No, personál si udělá mejdana. Dobrý den, pane Mrákota. Nazdar, Jitko! Můžete být na syna hrdý, pane Lebedo. Hrdý? Čím je pro filatelistu modrý Mauricius, tím jsou pro filumenistu 2 tygři. Však taky aukční cena je 2000. Korun? Dolarů, pane Lebedo, dolarů. Prosím, 58 filuministů z Prahy píše: perla mezi nálepkami. Korunou vaší výstavy je exponát Eduarda Lebedy. A nebo tady, Edíku, pojď sem. Jak dlouho je Eduard Lebeda filumenistou? Unikátní kousek, grandiozní zjev mezi nálepkami. Tady máme 8 učitelů z Békesšáby. Prosím. Maďaři, ano. Tady hosté ze Sovětského svazu, zájezd Krakova, 3 Belgičané, 1 Brazilec, skupina studentů z Nigerie. Ale i Černoši. Správně. Rovníková. Afrika, výborně. Angličtí odboráři. Taky Černoši? Odboráři z Londýna. Manželé Krajčírovi z Košic a... Pardon. Kde jsi to ukradl? Jední bedni na půdě. Tak nikomu nic neříkej. Mlč.
Na nálepka 2 tygři. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli se s nimi nevyměnil, nebo ji neodprodal právě onu nálepku se 2 tygry. Táto Ježíši Kriste, nezapomeň, že malujem. Mlč, já vím, co dělám. Soudruho Lebedo, poraďte se se synáčkem, s manželkou. Rozmyslete si to. No chápejte, bylo by to jaksi v rámci mezinárodního ruchu a státní reprezentace. Velmi důležité. Jo, reprezentace. Ano, všem. Pane řidici. Ano? Víte, tak já cenu téhle nálepky velice dobře znám. To je pochopitelné, to je pochopitelné. Jenomže soudružkám chybí do kolekce, pane Lebedo. A každý sběratel pochopitelně... Pochopitelně, jenomže řekněte jim, že já jsem nalít jenom jednou a nikdy víc. Garantuji vám, že by zaplatili, paní Lebedová, zaplatili by moc dobře, přesně. O to nepochybuji, jenomže mě si nikdo nekoupí. Vždyť já vím, že vás ne, kde pak vás, ale ty 2 tygry. Ať se tomu říká, jak chce, já vidím dál. Mohl bych se vás na něco zeptat? No prosím. Jak jste k ním vůbec přišel? Přišli za mnou na výstavu. Sami od sebe? Samozřejmě, jak jinak. A helejte se, a když je tady byli naposled? Pokud vím, tak v loni. A náhodou před válkou nebo ve válce tady nebyli? To nevím. Promiňte, prosím vás, nevíte náhodou, kde byly soudružky ze západního Německa 22. večer? Ježiš, to nevím. Nevíte, víte. A kde parkovalo jejich auto? Taky nevíte, víte. Ne. Ale já to vím, víte. A Emila Brotánka ze Zátiší taky znají, víte. To nevím, skutečně. No. Tak víte co? Ne. Hopla. Víte co? My se na tu výstavu přeci jenom půjdeme podívat. Snad se domluvíme. Naschledanou. Pane vedoucí. Prosím, přejete si. Pane vedoucí. Prosím. Co tady bylo za války? Za války? Jo. No, já nevím, já tady nebyl. A obchod tady byl pořád? No to jo. Čí? Papírnictví tady bylo. Čí? No, počkejte. Jo, nějakýho šarfírera Reznicka. Jak tady máte silný zdi? A proč to potřebujete? Moment. Bouralo se tu někdy? No, Ne? bouralo. Děkuji vám. Večer. Tak to je zajímavý, pane Vichtele, víte? To musíte přiznat, to je zajímavé. Jo. A co to? Tak za posledních 25 let o 20 kilogramů ročně na hlavu. Ček a konfekce by pak přidělávala všechna čísla. Pane Vichterle, Ale počkejte, můžete teď pro mě něco udělat? Hlejte se, doběhněte tamhle naproti na výstavu a zeptejte se, kam odjeli. Já? Běžte, já to tady zatím vemu za vás. Známku za 60. Jsou pryč. Tak už odjeli. Kam? Já nevím, že prý do Jerevanu, aspoň to říkali. No co je podezřelé, odhalíme oko bdělé, neznámého pachatele, ten nerejdy nepřítele. Herrliches bekommen habe. Also wenn ich das meiner Nachbarin zeige, ich glaube, die platzt vor Neid. Findest du nicht auch?
Lebedo! Pojď sem. Soudru poručíku, odhalena mezinárodní skupina, která měla za úkol dostat se do tajné skrýše, zřízené pravděpodobně koncem války ve zdi nejnižší samoobsluhy, dříve papírnictví Šarfírera Reznicka. A vrať mi ty kriminalistický věstníky!